adesso torna al ruolo, eh? Mhm. Víš, jsem jak svíňal, můžu, tady mám foťák, tady nefoť. Já, tak pojďte tam, vypěte. Zamkněte to. Nemůžu tady lepší zamknout. Ne, jo. Proč ne? Jenom na startu. Děde, se tu zamykat. Počkej, ještě ne. Trošku se pohlíme k Lipníku, teď jsem letěl z Paní a nahoře nám hodně fouká. Tady se zdá, že nefouká nic, ale nahoře fouká až moc. Takže v podstatě tam, já vám to ukážu tady, tady je rychlost, kilometrech za hodinu. Když se otočíme po větru, tak tady... Prosím vás, stav přistání, nohy vždycky tady. Startuje to nějaká padesátka, jako jo, noha pod mašinu není dobrá volba. Jo. No, i osm. Já taky mám, i osm. Bude muset budeš mít celé práce, než můžu. Nevyhrožuj. Hele, vyhrožuj, vězdím. Koupím polivky. Koupím polivky, jo. Studený pivo.
9, 8, 2, 10, a mám 12. No, to je jak na té vaší firmní akci, ale vás tam bylo ještě o něco trochu. No nie jedna má, aby nás poblil, že? No, dobrý. Co? To jako nahoře fouká vždycky víc. Jo? Určitě. Kolik fučí huby nahoře? Asi šestka. Tak to není až takové. No ale je to poznát jako. Hele, my jsme ty měli... Ty jsi zmrzlý jak? Asi jsem služit. Tak to spokojené jinak? Je super. Jo? Super. Jo, zvládl jsi to? Dáme to vrtulou důle. Aha. No jak jste se dostačili. Jak jsme říkali, nejsou nad náma, že? Přímo, aby náhodou něco na nás nedopadlo. Tomu říkám důvěra, to je tam třetí zimní takový dobrý. To je zajímavý. Vypinu. Tam mi dává to bylo mě nejprve tady. Tady to pojď na bok. Tady je posájo. Tady pojď na bok. Stihli jste ten západ sluníčka? Krásně. Krásně. Ještě to dneska byl 2,5 hodiny, mě už si mahne, jako. Ne, tak to ne, ale bylo to, bylo to. Tak on náš děda nosí krátký trička, je zimě, když je sníh. Já nemám nic, ne, to, ne, tady to je jasné. Tak, my už to budeme valit, ale já si nejprve dám, ano, to musí být. Ukažte, helmu musíme vzít. Ne, helmu ne, helmu, tam nejsou vidět. Ale ne na sebe, takhle, takhle jako, jo. Tak, no. Thank you.
super. Podívejte se na rychlost, jak vylášíme, jo? 69-70. Tím, že máme vítr do zad. Na zpátky budeme rádi, jak to bude 35. Budeme pěšky. Jo, jo. Když tak si spokte štít. Jo, to je dobrý, jo, jo, vlastně. Jo? Jo. Sklouzneme no. Trošku dolů, u země prostě nefouká tolik. Jasně. To fakt tady fučí, to se nedá. Co? Je to fučí jak hlom, to se nezdá. Dole je bez věcí, no, no, no. Tady to prostě fučí. Nahoře fouká, jestli já mám rozdíl v rychlostech, maximum 70, nějakých 75, no 70 dejme tomu, a minimum kolem 30, to je rozdíl 20 km za hodinu,
děleno nějakých 3,6, což je v metrech za sekundu. Pro 20 km za hodinu prostě vítr. Nádhera, ale. Tak je nějaká šestka, no. A dole skutečně Barbora se ptala, jak to chci nachystat, protože startujeme proti větru a tam vůbec nefoukalo, no. Vůbec. Už je dědek se šeří. Teď je vidět, že se malinko zrychlujeme, když jsme blíže k zemi, ale malinko. Jasně, jako. Jsme se dostáhli. No. Já se budu vracet v nějaké 100 metrové výšce, ať prostě nebojujeme tak s tím větrem. No to z výšky to byl nádherný výhled, to je super teda, super. Lepší je lítat půl hodiny, že se podíváme někam dál. Tak já už to musím nahodit, jo. Tak letíme pod 40, že skutečně ještě pořád fouká.
Jo? Ale já musím vystoupat trošku, jo? Má záda. Co? Opustí má záda. No. Ne, ne, dobrý. To ne, jako spirála je, že to je hodně prudká zatáčka. Blbý? Ale to se může urvat. Aha, takhle ne. To jsem nechtěl.